Tento ateliér může být pro někoho startovacím bytem a pro jiného třeba výhodnou investicí. Nespornou výhodou je zde velmi příjemná lokalita v sousedství rodinných vilek na pomezí Krče a Braníku v čistém prostředí plném zeleně s dostatkem parkovacích míst. Bytový dům je umístěný mimo rušné komunikace, jen kousek k řece Vltavě a skok na metro Budějovická nebo Pankrác. Pokud máte rádi sportovní vyžití, najdete zde množství sportovních klubů od tenisu až po paintball. Cyklisté to nemají daleko na známou cyklostezku podél Vltavy, po které se snadno dostanete do centra Prahy i do zoo. Ateliér byl přestavěn na pohodlný byt v roce 2010 a umožňuje nerušené bydlení i třem studentům současně. Avšak i mladá rodina s dětmi zde najde dostatek prostoru. Ateliér nabízí tři neprůchozí pokoje a samostatnou kuchyň s jídelním koutem. Oba sousední bytové domy o pěti podlažích jsou napojeny na vlastní plynovou kotelnu, takže provozní náklady jsou poměrně nízké. Dům stojí v klidné slepé ulici a má vlastní parkoviště. Na zastávku MHD je to pár minut pěšky a dostanete se z ní na metro Kačerov nebo do Braníku, kde navazují tramvajové linky.